Já vám přeju krásný den tady u dnešního živého vysílání do projektu Detoxikuj život, které bude dneska na téma proč říkat ne a jak to udělat, aby jsme přitom neměli sebeobvinující pocity, což se velmi často děje. Mé jméno je Bára Englišová, pro ty z vás, kteří jste třeba tady v mém projektu poprvé, jsem terapeut a autorka několika knih. Budu moc ráda, když mi dáte do komentářů, ještě než si poslechnete toto vysílání, zpětnou vazbu s tím, jestli vám dělá problém říkat ne. Jestli máte špatný pocit, když máte někoho odmítnout, kdo potřebuje vaší pomoc. Jestli zvažujete, jestli to neříct, i když moc dobře víte, že je na váš vlastní úkor. A budu ráda, když mi to napíšete teď do komentářů, ještě než začne toto vysílání, protože mnoho z vás může mít pocit, že to tak je, anebo že to tak není. A možná po skončení vysílání dojdete k trošku jinému úhlu pohledu na to, jak si vlastně stojíte. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání, kde hlavní roli hrají dvě písmenka, N a E, to znamená slovíčko ne. Víte, my když jsme děti, nebo když jsme byli děti, tak v dětství jsme neměli s tímto slovíčkem problém. Neměli jsme jako bytosti, které přišly na tento svět, vůbec problém se vymezit. To znamená říct, co se nám nelíbí, říct, co nám bylo bytostně nepříjemné, říct, co nechceme, říct, co nechceme přijmout, co nám zkrátka tak nějak nesedělo. A dokázali jsme jako děti velmi rychle a velmi instinktivně na to reagovat. Ať už tím slůvkem ne, nebo odstrčením, nebo zkrátka tím, že jsme odešli z prostoru a tak dále. A možná je na čase položit si otázku, jak se to stane, že během několika let jsou z nás bytosti, které se nechají totálně zžírat okolními požadavky a nejsme schopni to ne z té pusy vypustit. A když už ho vypustíme, tak se dokážeme linčovat a sebe obvinovat následující hodiny nebo dny. Kde se to v nás bere? Já ještě na začátek, než bych vůbec rozklíčovala, kde se to v nás vzalo, tak bych moc ráda řekla, jaký přínos nám nepřináší do života. Protože mnoho lidí si myslí, že jde jenom o nějaký uhájení si vlastního času, ale ta problematika je mnohem a mnohem hlubší. To znamená, jaký přínos nám do života přináší, pokud umíme používat ne, pokud zkrátka umíme s tímto slůvkem pracovat a umíme odmítnout to, co je nám nepříjemné, na co nemáme čas, čeho se už na začátku necítíme prostě dobře, nebo jsme z toho ve stresu a přesto to děláme a děláme a děláme, protože se to od nás očekává, anebo jsme to udělali už několikrát předtím. Pokud umíte s ne dobře pracovat, tak za prvý to svědčí o tom, že můžete do vašeho života, a to si málo kdo uvědomuje, přijmout jedince, to znamená dát někomu opravdovou a bytostnou lásku. Protože pokud umíte říct ne, znamená to, že vy odhalíte chiméru, jo? Nemáte nezdravé představy o tom partnerovi, o tom vašem protějšku. Nemáte takové ty představy o tom, že se někdo změní. Představy o tom, že se někdo zlepší, které se nikdy nenaplní. Zkrátka umíte říct ne všem těmhle fantasmagoriím a přijímáte člověka tak, jak si stojí a tak ho dokážete milovat. Takže jeden z hlavních přínosů ne, o kterém se velmi málo hovoří, podle mého úsudku, je ten, že dokážete opravdu milovat naplno jinou bytost, tak, jak si stojí, bez přikrášlení a bez vašich představ o ní. Druhá věc, kterou vám slovíčko ne přináší do života, pokud s ním umíte dobře pracovat, je, že vás lidé nebudou zneužívat. Protože pokud vy budete dávat a pokud budete nadměrně dávat,
Tak, vaší energií budete přitahovat jedince, kteří budou nadměrně brát. A my touto zkreslenou optikou, když se dostaneme do tohoto stádia, si myslíme, že ti ostatní poznají, kdy mají přestat chtít brát, že oni ucítí empaticky, jak to je, že už nás to vyčerpává, že nás to sežírá zaživa. Že oni poznají, že by měli stlumit svoje požadavky, že by měli snížit jejich rozsah. Ale ono to tak není, protože každý člověk je úplně jiný. A ve chvíli, kdy vy spadnete do té představy, že ten člověk to musí vnímat jako vy a že přece vidí, že toho je na vás moc a přestane s tím sám, tak se dostanete do slepé uličky. Takže druhý přínos dne ve vašem životě je, že vás lidé nebudou moc zneužívat. Třetí přínos, slovíčka ne a vůbec principu, kdy se naučíte odmítnout to, co vám není příjemný a to, co s vámi není v souladu, je, že si budete umět stanovit hranici. Protože spousta lidí, pokud se nad tím zamyslíte, si myslí, že zná tu hranici. Zná tu hranici, kdy je ještě něco přínosný, kdy je ještě něco snesitelný a tak nějak se snaží pohybovat se kolem té hranice, aby z vás dostali to nejlepší, nebo pro ně to nejlepší. Děje se to často v práci, děje se to často mezi obchodními partnery, děje se to ale i doma, mezi rodiči a dětmi, když po nich chtějí určitý třeba studijní výsledky a tak dále. A my si neuvědomujeme, že tu hranici nikdo nemůže stanovit za nás, protože každý člověk má tu hranici jinde. Zatímco pro jednoho člověka není problém udělat 12 věcí, které na sobě vůbec logicky nenavazují, ale udělá je v rychlém sledu, jeden za druhým a nijak ho to mentálně nezatěžuje, tak druhý člověk potřebuje maximálně jeden úkol za den a když mu jich nasypete 5, tak se dostane do nadměrného stresu a už mu to škodí. Každý člověk má tu hranici úplně jinde. To znamená, i kdybychom předpokládali, že víme, že ten druhý tu naší hranici pozná, nemá šanci ji poznat. Protože vůbec ta hranice neodpovídá té jeho představě, kterou on si primárně dělá podle sebe, podle toho, kde tu hranici má on. Další přínos slůvka ne do vašeho života je, že začnete mít respekt. Respekt k nárokům sama na sebe a respekt k vaší sebehodnotě. Protože pokud vy se nevymezíte, pokud nebudete mít respekt sama k sobě, tak si vás ostatní lidi nebudou vážit. A pamatujte si, že čím víc vy budete něco dělat, čím víc vy to budete dělat pravidelně a čím víc vy to budete neustále nabízet a dávat, tak tím víc se to stane naprostou samozřejmostí. A kdyby jenom samozřejmostí. Pro mnohé lidi, kteří takto čerpají vaši práci, vaše zkušenosti, váš čas, už to je potom něco jako vaše povinnost. Oni si nárokují to, co vy jste vlastně jim bezostyšně dávali. I když jste byli na hranici fyzických a mentálních sil, tak tito lidé nad tím mávnou rukou. Oni už to berou jako pravidelný přísun energie nebo nějaké určité devizi, kterou vy jim poskytujete. A čím víc to budete dělat a čím pravidelněji to budete dělat, tím víc se to stane tou samozřejmostí. A oni si to budou nárokovat a budou zvyšovat svoje požadavky. Takže pokud budete opravdu umět používat slovíčko ne, tak získáte respekt ke svým nárokům. To znamená, lidé budou moc dobře vědět, kde můžou ještě přitlačit a kde už začíná vaše hranice, kde toho máte plný zuby a kde by oni měli zabrzdit. A to je v běžném životě, v každodenním životě velmi, velmi důležité. Víte, vždycky, když lidé přemýšlí o tom, proč mají takový špatný pocit z toho někoho odmítnout, tak by se měli vrátit do svého dětství. Měli bychom se tam vrátit všichni. Měli by se tam vrátit všichni, kteří právě teď řeší to, že nejsou schopni odmítat lidi a pak přijímají závazky, které nestíhají, které je
vyčerpávají, které je zkrátka totálně energeticky žerou zaživa. Z čeho máme obavy? Z čeho si myslíte, že máte obavu říct ne, i když vnímáte, že trpíte, že pokud někomu řeknete ano, že už to je nad vaše síly, že vnímáte, že budete muset upozadit svoje zájmy, je vám to nepříjemný, z čeho si myslíte, že máte ten strach, ty obavy? A toto je vždycky ten okamžik, kdy říkám, pojďme se vrátit do svého dětství. Tam najdete klíč, protože já tomu říkám syndrom PPB. To znamená, je to syndrom přes příliš přístupné bytosti. A ten vznikne tak, že v dětství, když jsme byli malí, tak nám vlastně vysvětlili, tenkrát se tomu říkalo výchovná metoda, že ne se dospělým neříká, nebylo špatný. Pokud jste na cokoliv řekli ne jako děti, zkuste si to vybavit. Valná většina z vás, kteří máte problém s tím to neříct. Když jste řekli ne, něco přišlo, nějaká újma, to znamená, byl tam trest, odpojení od něčeho nebo od někoho. Jo? To znamená, pokud to neuděláš, nebudu tě mít tak ráda. Nebo jste vnímali, že se ten člověk pocitově odtáhl. Pokud to neuděláš, nedostaneš to a to. Pokud to neuděláš, dostaneš zaracha. Pokud to neuděláš, vezmu ti tuhle hračku nebo nekoupím ti tuto knížku. A vždycky tam bylo někde v pozadí, že když my budeme dospělým odporovat a že když my se vymezíme jako děti, tak přijde trest. A mohl to být buď trest mentální, že se ten člověk jakoby od nás odtáhl a měli jsme pocit, že pak získáváme méně citů, anebo nějaký materiální, ale zkdy i fyzický, u někoho to taky platí, pokud budeš odmlouvat, dostaneš na zadek. Takže těch možností toho trestu za to, že vy jste se vymezili, že jste vlastně nastavili svou hranici a řekli jste ne, protože vám to v tu chvíli bylo nepříjemné, nechtěli jste to dělat, necítili jste, že to chcete dělat, je přehršel. A tady na tom místě bych chtěla říct, že opravdu 90% lidí, kteří mají sné problém, se najdou v tomto vysvětlení. Zkrátka to tak je. Ale dobrá zpráva je, že s tím jde poměrně rychle pracovat, protože pokud známe tu příčinu a pokud známe ten náš aktuální stav, to znamená, že se účastníme anebo kýváme na něco, co dělat nechceme, tak to lze změnit. Jo? A musíme napřed pochopit, jak to celé ultimátně funguje. Jo? To znamená změnit ten náš úhel pohledu na tu věc a změnit ho komplexně. Většina z nás si myslí, že když řekne někomu ne, tak že tam jsme jakoby za ty, co někoho jako poškoděj, nebo ho naštvou, nebo ho urazej. Ale nepřemýšlíme o tom, že když řekneme někomu ne, tak říkáme sobě ano. A že to znamená, že se máme rádi. A že to znamená, že jsme napojení na své potřeby. A že to znamená, že zkrátka vnímáme celou svou bytostí, že už to nechceme dělat, že toho máme dost. To znamená, vyčerpává nás to, necítíme to, nejsme s tím v souladu. Takže to je první věc, že ne znamená, že se máte rádi. Neznamená to primárně, že někoho urazíte, že se někoho dotknete a tak dále. Druhá věc, která je velmi důležitá, je, že slovíčko ne, pokud ho použijete, není boj, není to střet, není to o tom, že se začnete s někým hádat. Mnoho lidí má z toho obavy, že se s někým začnete dohadovat, že mu musíte něco vysvětlovat, že musíte něco objasňovat a ten člověk vás bude přemlouvat. A je to tak únavný martýrium, že leckdy opět upozadíte své zájmy a řeknete raději ano. Ale slovíčko ne neznamená boj, ani střet, ani dohady. Slovíčko ne primárně znamená vymezení. Vymezení se tomu, co chcete a co už nechcete.
A pokud vy se vymezíte, protože to tak cítíte, a pokud ta druhá strana na to reaguje naštváním, nebo uražením, nebo nadáváním, místo aby respektovala vaše vymezení a snažila se ho uchopit, pochopit a přijmout, tak není o co stát. Třetí věc. Často, když řeknete někomu ne, když zkrátka odmítnete to, co se po vás chce, tak to souvisí s vaší sebehodnotou. To znamená, pokud nám chybí pocit ocenění, pokud nám chybí takový ten pocit pochvaly, pokud máme pocit, že potřebujeme od někoho čerpat kladné, pozitivní, zkrátka prospěšné emoce, a jsou jakékoliv, tak mu neumíme říct ne, protože se bojíme, že ve chvíli, kdy to nevykřkneme, tak se může dojít k nějaký reakci, která se nám nebude líbit. A toto velmi úzce souvisí s vaší sebehodnotou, protože pokud ji znáte, pokud máte dobře nastavenou svou sebehodnotu a pokud si vážíte sama sebe, tak to, jak reaguje ten druhý člověk, pro vás nemusí být vůbec důležité. Pokud vy jednáte v souladu s tím, jak se cítíte, s tím, co zvládnete a s tím, co můžete udělat, aby vám to ještě neubližovalo, tak jste nic neprovedli, nic jste špatného neudělali. A pokud vám za to někdo něco vyčítá, ponižuje vás nebo vám nadává, tak je to jeho problém. Míček je na jeho straně kurtu, ne na vaší. Další věcí, kterou od neočekáváme, je, že pokud řekneme ne někomu a třeba i opakovaně na něco, co on po nás požaduje a nám se to opravdu nelíbí, zkrátka s tím máme problém, takže začneme o ty lidi přicházet. Že z našeho života odejdou někteří známí, přátelé, někteří kolegové, že se od nás v práci odvrátí a tak dále. A já vždycky říkám, slůvko ne je výborný filtr ve vašem životě přesně na tyto situace. Protože mezi přátelé a mezi lidi, kterým na vás opravdu sejde, náleží ti, kteří dokáží vaše nerespektovat s tím, že vám nechtějí ubližovat, nechtějí jít za vaší hranu, nemají potřebu z vás nutit a vytahovat a drasticky tahat něco, co vy nechcete poskytnout. To nejsou přátelé. To jsou lidi, kteří pouze a jenom s vámi manipulují a chtějí vás sedřít z kůže. A bohužel je fakt, že to, co opravdu děláte pravidelně, nebo co jste dělali pravidelně doteď, a co jste dělali opakovaně, a o čem byť víte, že vás to hrozně vysává, a už třeba to nechcete dělat, už nemůžete, ale pokud jste to do té doby, nebo doteď, pořád a pořád takto dělali a poskytovali de facto za nic, tak to ztratilo hodnotu. To si pamatujte. Není to o tom, že vy pokud budete pro někoho něco dělat a budete to dělat dobře a budete to dělat pořád a budete to dělat na hranici vlastních sil, že on to ocení a že získáte pak ocenění a že vám ten člověk bude vděčný. Takhle to nefunguje. Funguje to energeticky tak, že pokud jedna strana pořád dává a ta druhá pořád bere a zvykne si na to, tak to pro tu stranu, která to přijímá a která bere, naprosto ztrácí hodnotu. Bere to jako samozřejmost a jak jsem už tady zmiňovala, dokonce si to začne nárokovat, jakože je vaše povinnost to dělat, protože to přece rok děláte. A proč to teď neděláte? A pokud tam začne nějaká manipulativní teorie typu hele, ty už mě nemáš ráda, ty jsi to přestala dělat, nebo podívej, ty jsi to přestal dělat, takže to znamená, že už v našem vztahu není něco v pořádku. Nebo od šéfa vy třeba se rozhodnete, že končíte s přesčasama, protože chcete trávit čas vlastními dětmi a dočkáte se toho, že vám řekne, že nejste tak dobrý pracovník, jak si myslel. Nebo že někdo může nahradit vás na vašem místě. Někdo, koho to přece bude víc bavit, protože chce v práci skoro i spát. Dejte si na to pozor, protože pokud jste v tomhle stádiu, tak v tom stádiu už zítra být nemusíte, když se rozhodnete, že se naučíte používat slovo ne. A slovo ne
je něco jako filtr, díky kterému budete mít v životě jenom lidi, kteří to s vámi myslí dobře, kteří to s vámi myslí vážně, kteří si všímají vašich potřeb, kteří jsou trpěliví k tomu, když zrovna nemáte svůj den, kteří vám nemají potřebu vyčítat, když něco neuděláte, kteří nemají potřebu na vás tlačit, abyste něco udělali. A to je důležitý, žít v pravdě, žít tady a teď tak, jak jste, bez nějakých pseudopředstav o tom, jak by kdo měl fungovat, co by kdo měl pro koho dělat, protože jinak je přece špatný člověk. Vy nejste špatní lidé jenom proto, že neumíte říkat ne. A nejste špatní lidé jenom proto, že chcete dělat to, co vás baví, že chcete čas věnovat vlastní rodině, nebo svým zálibám, nebo sami sobě. Víte, pokud už bychom měli zůstat u toho označení, tak špatní lidé jsou ti, kteří odmítají vaše hranice respektovat, kteří je odmítají přijímat, kteří zkrátka myslí jenom sami na sebe. A to mějte na paměti. Já vám k tomuto záznamu vysílání dám 3 body, jak říkat ne tak, abyste se to naučili co nejrychleji. Mějte se krásně.